Zeptám se, Karle, na tvoje přednosti a případně fotbalové slabiny, jestli nějaké máš. Slabiny nemám. Já mám výhodu, já jsem takzvaný levák. To znamená, já jsem teda předělaný levák. Já mě ve škole předělali, že píšu pravou, ale kopu, hraju tenis, všecko jako levou. Čili levý křídlo je nedostatkový zboží. Ano. Proto já jsem, kdykoliv jsem přijel hrát, tak jsem hrál, takže moje silná slabina je centr prostě z levýho křídla. To prostě... To je tvoje silná slabina. To je moje silná stránka. Jo, stránka, dobrý. Já jsem ti na začátku řekl, že slabiny nemám. Aha. A o Ivanovi vím, že kromě fotbalového umění je taky skvělým dirigentem a možná i kibicem, co jako slýchám od spoluhráčů. Jo. A že to je až někdy nepříjemný. A to jsou pomluvy. Opravdu? To tak dobře, no. Já, Šmíd, co jsou to pomluvy? Dobře, já to vysvětlím. No, hrál jsem vrcholově sport a nerad jsem prohrával. No, a mně se to nějak se toho nemůžu zbavit, takže jsem rád, když hrajeme jako z legrace jen tak, tak když se to dělá poctivě a pak mě ten fotbal baví, no, tak je pravda, že pak někdy i třeba Vláďu mu řeknu, ať se vrací. Ano. Ať ne. Dopředu, můžeš, ale zpátky se vracej. Váďo řekne to takhle? No, tak tímhle to, způsobem? No takhle ze začátku možná, ještě zápasů, ale třeba už o poločase, když to není podle jeho představ, tak to dovede být i ostřejší někdy. Ale to třeba ve 20. minutě okolo tebe běží a řekne ti třeba, tak už by si měl začít hrát naplno, ne? Tak jako dloubneš pod žebro trošku. Tak jako jo, no? Protože my se tam snažíme a jim je hloupý jako se tam předvádět, ale někdy to přeženou, takže my se můžeme uštvat tam a oni furt tak jako pijánko. A... Ty máš taky, Karle, k tomu něco? Ja, my jsme spolu taky hráli ve barech a taky běžela nějaká 10. minuta, začal mě radit, ať jdu jako honem rychle dozadu. Já se smál jako ty teď. Co se tlemíš? Tak jsem se přestal smát a píšel jsem se. A Pavle, ty jsi taky kibicoval na hřišti. Byl jsi takový ten přirozený kibic. A tak já jsem v podstatě ve své hráčské kariéře měl pozici jako Ivan. Ano. Takže já jsem těm klukům taky říkal, vracej se, že? Já jsem to taky nestíhal a to se mi tam nechtělo, no. Takže jako já to celkem chápu a ta vlastnost, že nerad prohrává, si myslím, že je jako jedna z těch vlastností jako vítězů vlastně. Mm-hmm. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.